Můžu? Můžu? Krásné dobré odpoledne. Máme výročí. Máme 20. rozhovor ze Šalamounky. Dneska sedíme v jiném setupu. Ahoj Lukáši. On tady Lukáš je Fukyho Dvořák. Ahoj, ahoj. Sedíme v jiném setupu, protože já jsem si na Lukáše připravil víc materiálu a rozchodili jsme pouštění z kompu. Jenomže jsem ho tím trošku zavařil. Takže počítač je úplně rozpálený. A uvidíme, jak to bude fungovat. Když to nebude fungovat, si budeme víc povídat. Když to bude fungovat, tak uvidíte víc obrázků a videí. A rovnou začneme... Jo, já jsem Jarda Vavřina, to jsem zapomněl říct. A rovnou začneme videem. Tak, Míša to přepne a já to pustím. Už? Jak jsme to přerušili. Prosím tě, Luky, já to tady poschazuju a zkusíme postupně to rozběhat, ale ty nejezdíš na motorce. Já jsem motorkářský panic. Ty jsi motorkářský panic. My to jednou napravíme, nicméně s náma máš společného tolik, jako kdyby si na ní jezdil od narození. Já když někde řeknu, že nejezdím na motorce, tak tomu nikdo nevěří. Jako nechápu ty lidi, že jak je možný, že já nejezdím. Takže něco na tom láká tě to? Jo, hrozně, hrozně. Je to jako krásný, ty mašiny jsou krásný a celý to ježdění jako hrozně hezký, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Ještě... Chybí dvě drobnosti. Čas a vymlátit UFCčko. Jo, jo. Super, tak prosím tě, Michale, přepni jenom na Lukyho a já se ho zeptám, jak jsi se k tomu vlastně, to co kousek aspoň v tom videu byl vidět, jak jsi se k bojovým sportům dostal? Tak, je to dlouhá cesta, začala tím, že mě kdysi kamarád převedl na lekce juda, to se mi strašně líbilo, to mě bavilo. A pak jsem se jednoho dne zaposlouchal do Dana Landy, něco jsem se o něm četl, zjistil jsem, že on chodí na nějaký thajský box.
Četl jsem si o tajském boxu, to mi úplně učarovalo a řekl jsem si, že to jednou budu dělat. No a pak zase pokračoval ten koloběh událostí, takže jsem pořád dělal judo, podřel jsem si koleno, tak jsem začal lehce boxovat a pak už to byl krůček jenom k tomu, abych z boxu přešel na thai box. Takže takhle já jsem se dostal k thajskému boxu. Já tady mám pak jedno video z tvýho mládí, úplně jako, jo, ještě než si vypadal i takhle dokonce. Ale co byl kromě Dana Landy, který to byl mimochodem včera a pozdravuje tě, tak co byl ten jako impuls? Byl jsi jako šikanovaný dítě, nebo co vlastně bylo to, že zrovna se půjdeš prát? Nevypadáš jako šikanovaný dítě. Jako taky jsem si prošel šikanou, když jsem byl malej, ale bylo, jako táhlo mě to k tomu. Jako to někoho táhne k motorkám, někoho to táhne k chlastání, tak mě to prostě táhlo k tomu bojování. Mě to jako bavilo vždycky, fascinovalo mě to jak po té fyzické, tak po té psychické stránce, prostě tak nějak se ty naše cesty propojily. Hele, už tady máme první pozdravy. Mm-hmm. Jirka Hilgard. Aha. Hello, pánové, princátko zdraví. Dobrý den, princi. Bára Lury Dvořáková, podobný jméno, nějaká známa? Ne, takhle, jako, možná kdybych viděl fotku, tak bych jako si vzpomněl. Tak já pak zkusím najít fotku nějakou, miluje to video, jo, každopádně asi jo. Faninka. Faninka, děkuju, Barborko. Jirka Hilgard, já miluji Lukyho, takže to se pak taky na to zeptám, no, kde těch fanoušků máš hodně. Já bych jenom poprosil Jirku, teď už víme, že se na to kouká i ta Barbora Dvořáková. Byl bych maličko opatrnější v tom, co všechno tady pustíme na veřejnost. Jo, co všechno cítíš, ano. Bára Lury Dvořáková, já taky. Tak to je jako rozhovor mezi... V podstatě jsme udělali dneska rozhovor mezi Jirkou a Bárou. Jiřina Šonová zdraví. Tak, a já zkusím, jestli se video rozeběhly, protože já jsem se na tebe chystal, ty. Sice tě trošku znám, ale ne moc, ale tak jsem se na tebe jako chystal, jo. A zjistil jsem, že seš hvězda, že ty rozhovory dáváš jako na běžícím pásu. A že seš jako trošku ale postrach moderátorů, tyme. Tak to mě jako vyděsilo, tyme. Takže jsem skončil asi ve 3 hodiny ráno, protože jsem si říkal, no co se musím fakt dobře připravit, jo. A já jsem si tady hned našel jedno video, který je z velmi nedávné doby, kdy si dával rozhovor. A Míša, tě poprosím, jestli tam pustíš. Já to zkusím pustit, protože... už jsi ho tam dal? Protože... Sledujte prosím vás toho moderátora, co s ním Lukáš dělá. On chvilku vyběhne z obrazu, ale co s ním dělá? Jenom kousíček pustím. Můžeš. Nic se neděje, já to ještě zkusím takhle restartnout. Pustit znova. A už to byl. Je to tam, prosím. Jako profesionální zápasník určitě nepatříš mezi lidi, co by se jenom váleli doma. Jak teda teďka trénuješ? No, já teď vlastně díky tomu, že mám mnohem víc času, tak trénuju 4fázově každý den. A Pavel mi ukazuje, že mi dá do držky. Dobře, přiznám se, netrénuju vůbec teď. Vůbec, nedělám nic. Ani trošku? Ani trošku. Jak to dává tvoje psychika? Úplně luxusně. Já jsem totiž zvolil ten opačný
opačný přístup k věci, to znamená, nechtěl jsem se stresovat a upadnout do deprese díky tomu, že bych se utápil v tom, že nemůžu trénovat tak, jak je to. Co ty jsi s tím nebohým moderátorem udělal, protože on ti položil naprosto vážnou otázku. Ty jsi naprosto vážně odpověděl, ale v tu chvíli byl konec rozhovoru, protože na otázku Lukáš, jak trénuješ čtyřfázově, co to znamená, nedělám nic. Jak to je teďko? A je to vlastně stejně. Hrozně mi to prostě. Pořád stejně, jo? Je to pořád stejně, nic se nezměnilo. Za normálních okolností trénuješ jak? Jsem úplně uvolněný. Za normálních okolností trénuju... Když si sedám, tak mě nebolej nohy, když se zvedám, tak mě nebolej tichou. V průměru. A do toho ještě ty vlastně, kromě toho, že sám trénuješ, tak trénuješ lidi. Ano. Takže v podstatě v té tělocvičně strávíš celý den. Ano. Na rozdíl od jiných trenérů, kterých znám spousty, nekoukáš do toho mobilu a opravdu s těma lidma něco děláš? Neříkám, že se nikdy nepodívám do telefonu, to ne, ale čas od času je potřeba něco rychle vyřešit, něco neodkladného, ale dávám si pozor na to, aby ten čas těch lidí nebyl vyplněný mým telefonováním, protože samotný by mě to mohlo vadit. Koho trénuješ? To je otázka na dlouho, trénuju... Jaký typy lidí? Trénuješ jenom jako profíky, co se na něco chystají, nebo amatéry, který se chystají na zápas, nebo může přijít kdokoliv, třeba já? Netrénuju profíky, co se chystají do UFC, to ne. takový lidi nemám, ale trénuju takový jako průřez společností, úplně. Jak věkově, tak určitým postavením, tak tím, co od toho chtějí nebo nechtějí, takže trénuju vlastně jako všechny. Udělej si trochu promo, kdyby měl někdo chuť to zkusit a přijít si zatrénovat, má se bát, umře tam, jak to jako vypadá takový trénink u tebe? Bojte se, umřete. Ne, je to jako, snažím se ten trénink přizpůsobit těm lidem, jejich schopnostem, a zakládám si ne na tom, aby ode mě lidi odcházeli po zvracení a úplně vyřízení na pokraji smrti, protože téměř nikomu to nic nedá. Jo, paradoxně tohleto lidi vyhledávají víc, takový to fyzický zničení se, ale málo kdo z těch lidí je schopný to přijmout. Jo? To je tak hrozně specifická věc. Takže já se snažím spíš těm lidem zlepšit techniku, zlepšit nějakou strategii toho boje, zlepšit jim uvažování o tom, jak vůbec a proč bojovat. A to je takový jako nejdůležitější stavební kámen toho mýho trénování. A na tom já se snažím založit ty tréninky a čím lepší jsou lidi fyzicky, technicky, tím víc já potom po nich chci i to její fyzické náročnosti. Dobře, já se přiznám, trénuju u tebe jak dlouho? 8 let. 8 let u tebe trénuju a můžu říct, že jsi skvělej trenér, protože máš empatii. Viděl jsem u tebe lidi, kterým se do toho nechtělo a nakoupil si do toho. Viděl jsem lidi, kteří potřebují, aby si je zničil a odcházeli zničený. Viděl jsem sebe, když jsem přišel a neměl jsem chuť na trénování, tak si to tomu uspůsobil, že nakonec jsme odtrénovali. Naopak, když jsem jako měl chuť odejít úplně mrtvej a s nějakým monoklem, tak jsem odešel s monoklem. Musím říct, že ta tvoje empatie je super a zároveň, ale mě velmi často z tréninku bolí teda i bránice, jo, protože sranda je s tou veliká. Mně se třeba líbí, že ty seš jako opravdu dobrý, jo, běží to, v technice, jo, a ta technika je základ u těch sportů, počkej, já to musím zastavit. Míšo, dej to tam, já ukážu techniku. Tak, loop. Musím to zvětšit a už to běží. Ven. Dej nás ven. Pust nám zvuk. Krásná ukázka naprosto luxusního tréninku techniky. Můžeš k tomu něco říct?
lidi, pokud se rozhodnete trénovat takhle a někam to dotáhnout, tak když se budete hodně snažit, třeba takových 20 let, třífázový tréninky, tak by to mohlo vypadat takhle. Ale neslibuju. To je právě jedna z těch odpočinkových chvilek, kdy opravdu říkám, že jako, povede se skoro na každém tréninku něco takového s tebou, což je hrozně fajn, protože kromě toho, že si člověk mákne, tak i má na co vzpomínat. A těchto těch videí, když lidi budou mít chuť, tak najdou spoustu. Nicméně zpátky k zápasení. V kolika letech jsi měl první zápas? První zápas jsem měl v roce 2006, to znamená, že mi bylo 18 let. 18 let a byla to nějaká Muay Thai liga, amatérský zápasy? Ne, to byl můj první zápas byl v kickboxu. V kickboxu? V kickboxu, protože... Jenom vysvětli, čím se liší kickbox od Muay Thai. Muay Thai jsou povolený údery rukama, kopy nohama, údery loktama a klinčování. A v kickboxu nejsou povoleny lokty, není povoleno klinčování, až na určitý výjimky. Kickboxu je několik forem a taková jako nejatraktivnější a nejtvrdší z nich se nazývá K1. Tam je ten klinč povolený omezeně, ale jinak jako Muay Thai je takový komplexnější bojový umění než kickbox. A tenkrát... Takže první zápas byl v kickboxu? První zápas byl v kickboxu. A bylo jich víc kickboxových? Bylo jich dohromady 5, protože jsem pak několikrát i musel nastoupit do zápasu v K1. Protože soupeř si vyžádal, že nechce plný Muay Thai pravidla. Přesně, to okay. Se mi stalo několikrát. Neříkám, že to bylo ve všech případech, ale několikrát se mi stalo, že jsme byli dohodnuti na určitý váze a určitých pravidlech a přijel soupeř z Holandska, přijel někdo jiný, o pár kilo těžší a ještě řekl, že podle těchto pravidel nepůjde a jinak, že se může zbalit a zase odjet domů. Tak jsem nastoupil podle toho. Pamatuju si jeden tvůj zápas na Kladně, kdy přijel někdo jiný. To je jeden z těch případů. Navážil o spoustu kilo víc. Řekl, že vlastně nemá žádný zápas. Ano. Ty jsi do toho ringu vlez, ten zápas si vyhrál. Ale byl jako opravdu těžký, protože se ukázalo, že chlapík byl nějaký mistr v boxu. No, mistr Holandska v boxu v těžký váze, v amatérech, což je, když jako ten, kdo někdy boxoval s nějakým mistrem České republiky v těžký váze amatérským, tak uzná, jako, že to je těžký voříšek, takže... Co se ti v takové chvíli, kdy na to přijdeš, že ten chlapík, co tam proti tobě nastoupil, je úplně něco jiného, než jsi čekal, honí hlavu? V tu chvíli v tom zápase jsem to neřešil. Prostě jsem si jenom řekl, že má dobrý tvrdý ruce a prostě jsem se s tím nějak musel porovat. A potom po zápase, když jsem to zjistil, tak jsem se tomu jenom smál. Protože jsem byl zadosti učiněn, takže už mě to bylo jedno. Jedno. Stalo se ti to víckrát, takovýhle jako překvápko, co se soupeře týká? Tohle to byl takový největší extrém, kdy si vlastně ten kluk vybrečel úplnou změnu všeho a ještě převážil o několik kilo. Ale takovýhle překvapení jako naštěstí už víc nebylo. Jako něco podobného se jako zhruba odehrávalo, ale už ne takhle jako vyhroceně. To už byl profesionální zápas. Jo. Jaký byl první? První profesionální? Tak ten byl v roce 2009. A abych řekl pravdu, tak si myslím, že první profi zápas v roce 2009 byl v červnu s Tomášem Lahodou v Sasazu. To si myslím, že byl můj první profi. První profi, to jsem neviděl. Jsem nebyl. Byl jsem s tebou pak v tom Německu, kde ti pořád praskal šuspik, což bylo velmi vtipný, když jsi se musel slíkat před tou plnou halou a vyměňovat ho. To bylo super, to bylo gala, to bylo obecně takový jako sled událostí, celý tenhle ten zápas, já na to úplně jako nerad vzpomínám a tohle to byla jenom taková jako super momentka, takový vrchol toho všeho. No. Na tom zápase pro mě bylo zajímavý, byl to jeden z prvních zápasů, na kterým jsem s tobou byl, a bylo pro mě zajímavý vidět, jak domácí prostředí dělá strašně moc. Nejenom diváckou podporou,
ale i u rozhodčích. Mm-hmm. Musíš jako hostující musíš vyhrát úplně jasně. Je to tak? Je to tak. Je to tak a vždycky prostě, když se jede zápasit někam ven, tak obecně platí to pravidlo, že když člověk neknockoutuje toho druhého, tak to málo kdy dostane. Ale abych byl úplně upřímný, tak už jsem to hodněkrát viděl i tady u nás, takže děje se to všude. Děje se to všude, bohužel. Je to o lidech, není to jako... to lidi, no. Jestli. Přesně tak, jako není to podle zemí, je to o lidech. Dobře, ten sport je podobně jako motorky opředený spoustou různých mýtů. Nicméně jedna věc, která se nabízí, to je, jak to je vlastně nebezpečný. A s tím souvisí nějaký zranění. Pověz něco o tom. Tak, když budu hodnotit tyhle bojové sporty jako jeden, to znamená box, thajský box, MMA, jo, všechny ty kickbox, všechny ty plnokontaktní bojové sporty, tak bych řekl, že to bude někde za číslem 10. První fotbal, druhý motocross, třetí freestyle motocross, čtvrtý, pátý a tak dál a tak dál. Jo, to, tyhle ty bojové sporty jsou až někde jako určitě za tou pětkou v tom stupni nebezpečnosti. Zenko to nevypadá, crčí z vás krev, mm-hmm. Já když si vzpomenu na Lucernu a na Kubu Klaudu, tak kde si ten zápas bohužel prohrál, ale právě kvůli katu, který jsi měl, máš i jizvičku ještě někde? Mám, tu mám, tady takhle a ještě tady jednu nahoře. Jo, hele, netrénuješ, z čeho máš tohle? No, to je takový jako válečný zranění, to se tak stane, když se člověk z ničeho nic vystaví sluníčku, pracuje na stavbě celý den a každý rok je z toho stejně překvapený a každý rok si říká, že já jsem se zase nenamazal a vím, že příští rok to neudělám, prostě, že se zase spálím, ale spálil jsem si nohy, spálil jsem si ramena, spálil jsem si záda, spálil jsem si hlavu, spálil jsem si obličej, celý jsem se strašně sloupal, no a tady jsem si to trošku ještě jako zatrh, tak musel jsem se to namazat. Takže sluníčko je pro tebe vlastně nebezpečnější než celý bojový sporty dohromady. Přesně tak, je to tak. No tak zpátky k těm zraněním. Co měl jsi někdy nějaké jako zranění z bojových sportů? Nejhorší zranění, který jsem kdy měl, tak to bylo dvakrát zlomená záplesní kůstka. Jednou to byla moje chyba, po druhý se to stalo ani nevím jak. A pak nepříjemné zranění bylo vykloubení palce, no, ale to jsou takové jako nejhorší věci, co se mi staly. Ten zbytek, to člověk přejde, s tím se může trénovat, ale ty zlomeniny byly nejhorší. A jednou jsem měl i trombózu, na to jsem zapomněl. To bylo možná nejhorší, to bylo nejhorší. To jsem si natrhl v zápase lejtkovej sval, byl jsem na vyšetření, všechno bylo v pořádku, žíly průchodný a tak jsme odjeli na dovolenou. Jak jsem seděl prostě 12 hodin v autě a řídil jsem, tak se mi udělala trombóza. To je nebezpečný. To je to nebezpečný a já jsem to teda zjistil ještě týden potom, nebo dva týdny potom zápase vlastně, že tam mám trombózu. To znamená potom, co jsme se vrátili z tý dovolený a to mě stoplo na 4 měsíce. Máme to zase nějaký vzkazy, ty dva mi nahrávají vyloženě, ale nejdřív Paulo Lehmann, pozdrav ze Švýcarska, sledujeme vás, super, že nás sledujete ze Švýcarska, jsme rádi. Vojta Vavřina, hele, on nám píše tady ze zádu z kanceláře. Lukáši, vím, že jsi vždycky v prvním kole hodně defenzivní a čekáš, chci se zeptat, to tě to sakra nebolí, jenom na vysvětlenou, zase kdo neviděl spoustu Lukášových zápasů, tak Lukáš v prvním kole v principu jenom dostává a dívá. Je to strategie? Říkáme tomu strategie. Čím to je? Protože opravdu je to často, Tyme. Já si pamatuju, že Petr Macháček, tvůj dlouholetý trenér v thaiboxu, tam vždycky nadskakuje to první kolo, Tyme, jak čertík z krabičky.
protože ať ti předtím říká cokoliv, tak je to stejný. A pak se to vždycky někde rozjede, někdy i v tom prvním kole začne, ale ty začátky jsou po každý velmi podobný. Luky prostě ještě spí. No a potom už časem jsme se z Machajdu dostali k tomu, že už to přestalo řešit. Jakože s tím se prostě nedá nic dělat, zůstane to součástí. Že začalo prostě první kolo, to znamená, že si můžou jít vyřešit nějaký zprávy na telefon a případně si dojít ještě rychle do backstage pro pití a tak vrátit se a vlastně se to počítá až od druhého kola. Dostal jsi někdy v prvním kole káčko? Skončil ti někdy zápas v prvním kole, jakože bys ho prohrál? Ne. Takže v pořádku, strategie v pořádku. Ano, ano. Na první kola úplně netrpím. Dobře. Josef Brunál Matouš. Aha. Zdravím z velvyslanectví Šalamanky v Jablonci. Jo, protože to musím vysvětlit. Svobodné území Šalamonka už má své první velvyslanectví, a to v Jablonci nad Nisou. A velvyslancem se stal Brunál, náš kamarád, takže je teďko velvyslanec Severního království. A já vím, kdo je jeho pravá ruka. Povídej. Medvídková taštička. Medvídková taštička, můžeš říct, co je to medvídková taštička? Medvídková taštička je, dámy a pánové, medvídková taštička. A co dělá? To se tak jako houpe, visí. A vybírá korunky na dobrý věci. A vybírá korunky na dobrý věci. No, pak dodává pan velvyslanec, ať Luky zaspívá nebo zarecituje nějakou pěknou básničku, ale k týhle tvojí části osobnosti se ještě dostaneme, takže na to bude prostor. Děkuji. Tak a teď jsou tady ty dva dotazy, kterými vyloženě nahrávají. Honza Jeník Hikš, ahoj Jardo, ahoj Luky. Koho ahoj. Napadla nástupovka do ringu Klece ledové království? Neodpovídej. A Honza Mirak Petruák, ahoj chlapci, zdravím. Luky, jaká bude tvoje další nástupovka? Mm-hmm. Tak já nejdřív ty nástupovky. Zase zkusíme, jestli se videa umoudřily. A já musím pustit dvě. Protože jsou obě k ledovýmu království, protože to je opravdu jako další z extrému, který tě provází, krásnej a zároveň o tobě hodně vypovídá. Ta jedna je z něčího mobilu v hrozně špatném rozlišení, kdo šel s tebou ten nástup. Takže se to tak jako mihotá. A ta druhá je normálně z YouTube, z toho IFXen večera. Akorát, že YouTube z toho sundal zvuk, protože ledové království pravděpodobně patří, já nevím, Helence Vondráčka, někdo to zpívá. Já si myslím, že tam, že to nebude u Moniky Absolonový, že se to nezadrhlo na ní, ale spíš, že by to šlo jako výš. Prostě na právech. Já s tím mám mnohé zkušenosti. Ale zase na druhou stranu mě to trochu zaráží, protože všechno ostatní povolili a jenom tohle ne. Tak. Jo, běží to, takže já tě, Michale, poprosím. Nejdřív to video jedno a hned potom pustím to, abyste viděli k tomu ten hezký obrázek, protože on je důležitý a tady v tom prvním není úplně vidět. Pouštím. Jo, tak. Mluvíme. Super. Tak super. Tak ono je vlastně nakonec dobře, že tam není zvuk. Ledový království, tvoje malá princezna, musím říct, že jsem v té hale byl, že ta úplně jako mohla spadnout, protože většina nástupovek je heavy metal, rap nebo nějaký jako věci, které nabuzujou. Ty jsi to úplně otočil na hlavu. Jak tě to napadlo? Dá se to tak říct. To vlastně byl takový jako společný nápad mě a Rozárky, my jsme se o tom bavili, tak nějak to vyplynulo z nějaký diskuze a ona si
vybrali jsme si, že bychom takhle prostě spolu mohli nastoupit. A tenkrát nebyl vůbec úmysl dělat z toho nějaký halo. Dej tam Lukyho už. Bylo to čistě jenom o tom, že si uděláme takovou srandu, že uděláme něco, co se nedělá. A takhle to dopadlo, prostě. Popravdě já bych od tebe ani žádný kalkul nečekal, nejseš ten typ a musím říct, že úplně to vidím, jak jste se na tom večer domluvili a teda v báječně to zafungovalo a klaplo. Což zároveň je takový jako krásný protiklad, jo? Protože vy kluci z ringu a z klece vypadáte jako strašní drsňáci, ve finále vlastně jste a pak najednou tam někdo přinese takovejhle jako úplně jiný typ energie. Možná téma, který jsme spolu i včera řešili, protože ono to s tím trošku souvisí. A to je to, jak se to, do jaký fáze se to dostalo dneska. Díky samozřejmě Carlosovi za to, co pro ten sport udělal, ale zároveň on to do toho hodně vnes. A to je takový to jako extrémní hejtování před zápasama. Co si o tomhle myslíš? Jak to vidíš ty? Protože to neděláš. Ty. A možná je to jako v tvůj neprospěch na konci dne, jo? Ale co, jaký na to máš názor? To je zase otázka na dlouhou dobu, než bychom to probrali všechno, tak to bychom to natáčení tady museli protáhnout na několik hodin, ale abych to shrnul tak jako jednoduše, on to odstartoval předtím už Conor, ten vlastně vytáhl takhle MMA do celého světa a spopularizoval ho. U nás to udělal Carlos. Udělal to na jednu stranu skvěle. Jo. Já mám Carlose rád, vážím si ho, je to podle mě skvělý bojovník a určitě pomohl MMA jako takovýmu tímhletím a na druhou stranu tomu taky jako i trochu uškodil. Ono by to přišlo i bez něj, takhle dřív nebo později. Našel by se někdo jiný, nebo by se to spopularizovalo jinak, ale to, kam se MMA a všechny tyhle věci okolo dostaly dneska, tak to je na jednu stranu skvělý a na jednu stranu nechci říct strašidelný, ale není to úplně tak. No je to až trošku strašidelný. Jo. My jsme tady včera to rozebírali s Danem, protože ono se to pak přenáší z těch autorit, kterými jste vy, na ty normální lidi, kteří mají pocit, že teda je to něco normálního, standardního. A tak jako Dan měl žito 44, tak já si pamatuju i na tvoje, byť jsi neuvěřitelný pohodář, tak krátký období, kdy ti to trošku žralo. Protože to extrémní hejtování, který jako provází dneska jakoukoliv diskuzi, tak zrovna kolem bojových sportů, speciálně MMA, je opravdu jako vyhrocený. V principu každý je odborník, každý všemu rozumí, po každém zápase ho dokážou tisíce lidí rozebrat do nejlepších detailů, byť nikdy nebyli v tělocvičně. Pak se z toho dostal, jak jsi se z toho dostal, jak to jako řešíš? Čteš komentáře, reaguješ na to, nebo na to úplně kašleš? Je zajímavý, že zrovna v tomhle o tomhle období, o kterém si myslíš, tak to proběhlo několik let zpátky, zhruba pár dní před, protože to na mě vyskočilo ve vzpomínkách, kdy si sepsal svoje myšlenky v takový jeden krásný odstavec a pomohlo mi třeba, v té době mi hodně pomohlo i to, že jsme se o tom spolu bavili my dva, víš, jako proto i to je jeden z těch důvodů asi, proč si o tom ty tenkrát psal. A tohle období u mě bylo, kdy jsem se zbytečně jsem nechal ty lidi vstoupit do nějaký zóny, ve které vůbec neměli co dělat. Kdy jsem prostě dal těm lidem prostor a zjistil jsem, že za ten prostor ty lidi vůbec nepatřejí. A v tu chvíli jsem si to uvědomil a od té doby to vůbec neřeším a mám se mnohem líp. Reaguješ třeba na sociálních sítích na nějaký jako komentáře negativní, nebo to necháváš plavat? Nechávám to plavat. Necháváš to plavat? Nechávám to plavat, protože
není moc lidí tady u nás v republice, od kterých, který by si zasloužili, abych jim reagoval na nějaký hnusný komentář. Já vím, jak to zní a zároveň vím, jak to je. Ono to zní jako, já jsem velký nafoukaný Jouky Dvořák, že se s váma nebudu bavit, ale tak to ve skutečnosti není. Ono to je jako celkem logická obrana. Protože ještě k tomu dodatečná otázka, byť na to nereaguješ, trápí tě to? Nebo už se s tím naučil, protože pravděpodobně se s tím člověk jako naučí žít a prostě to nechávat plynout a dokáže si říct, ty vady, já toho člověka ani neznám, nikdy jsem ho neviděl, pravděpodobně ho nikdy neuvidím, tyme. On jenom potřeboval svoji nějakou úplně jinou frustraci si tady hodit, tyme, vyflusnout a zrovna se mu přišel do rány, ale naučit se to, já jsem se to třeba ještě nenaučil, tyme. Takže naučit se to je podle mě hrozně těžký a hrozně dlouhá cesta. Jo. Skoro těžší, než se naučit pořádně pravý hák. Jo, hele, tohleto je takový jako... To je takový jako pochod myšlenek, takový vnitřní boj, věc, se kterou já pracuju už dlouhý roky a ve který se zlepšuju sám, nebo mi v tom pomáhá spousta lidí. A naučil jsem se, myslím si, úplně skvěle s tím pracovat, protože ještě to nemám zmáklý tak, abych o tom mohl mluvit, abych to předal jako hotovou věc, ale stalo se mi to v poslední době několikrát a díky tomu, že se spopularizovalo MMA, tak přesně jak ty říkáš, nějaký trouba z horní dolní, který v životě nebyl v tělocvičně a jenom kouká na ty videa a myslí si, když poslouchá ty komentáře a čte komentáře, že když přejme ty všechny názory, že tomu vlastně rozumí taky, i když to v praxi nikdy neskusil, tak takovýhle troubové se ozvali, vlastně mi psali něco chytrýho k mému zápasu a já mám hrozně rád konstruktivní kritiku, to je jedna z věcí, která mě posune. Když mi přesně tenhle ten člověk napíše, hele, tohle to si dělal dobře, ale tohle to si dělal špatně. Tak já si z toho rád vezmu to ponaučení. Když mi napíše, byl to super zápas, ale takhle si to skurvil, to si dělat neměl, to je fajn. Ale když mi napíše jenom negativní věci a schválně jenom hnusně, tak to mi vadí. Mě vadí ten moderní trend toho, že se objeví někde nějaký trouba, který něco hnusně okomentuje někomu, nalepí se na něj podobný troubové a vlastně mají takový svoje společenství hnusáků, který se vlastně přiživuje samo na sobě. Je to takový jako nádor v těle, ke kterému se přidávají různý kousíčky a on díky tomu roste. Takovýhle nádor se prostě musí vyoperovat, odstranit a dát ho pryč. Takhle já to vnímám. Takže konstruktivní kritika je super, ale jak jsem říkal, jako je jenom pár lidí, nebo pár, těch lidí, když to tak vezmu, těch je tady v republice třeba 150, jo, od kterých si rád vezmu jakýkoliv názor, ale to jsou zápasníci, to jsou trenéři a lidi, kteří opravdu jsou v tom řemesle a kteří tomu opravdu rozumějí. Takže myslím si, že tohle je taková jako pro mě nejlepší cesta, jak se s tím vypořádat. A prostě víš, jak to je, jako kdo tobě třeba může kritizovat tvoje řemeslo. Kdo? Víš, jako... Leckdo, od leckoho si toho vážím a právě, že občas, ale i někdo tím, koho já ještě mele úplný nesmysl. No to je jedno. Tak, zpátky. Mě teď zajímá, protože jako v realitě ty jsi hrozně hodnej kluk. Máš to ve očích, je to v tobě. Spousta jako dobroty. Pak vlezeš do toho ringu. Michale, prosím tě, pusť nám tam fotky. A dojde k nějaký změně. Jo, tady. Já jsem si vybral nějaký fotky. Co se ti jako honí hlavou? Co znamená ten bojovnický mod, který musí za těma provazama nastat? Co se jako, protože to není hospodská rvačka, to není, že někoho jako nesnáší, že tě urazil. S těma, se spoustou těch kluků, já vím, že jsi s nima potom doživotní kamarád, s kterýma jsi se rozbil držku v ringu. Co se tam jako děje v té hlavě a co se v tom těle, co se jako, jak se ten boj vlastně projeví? Hele, to je hrozně zvláštní stav těla
a mysli, kdy vlastně ty jdeš do toho ringu s tím, že tomu druhému chceš ublížit a víš, že on jde do toho ringu s tím, že chce ublížit tobě. Jo? Vlastně vy tam oba dva jdete ublížit tomu druhému, případně ho jako sportovně porazit. Někdo to bere jako sport a někdo to bere jako boj, jako takový jako souboj chlapa proti chlapovi. Takhle to mám nastavený já. A ten boj skončí a vlastně mezi náma není žádná zlá krev, my nemáme proč se nemít rádi, takže si to vlastně takhle jako dáme, bojujeme spolu, dáme si to spolu a vlastně, ale není tam jako žádný prostor pro nějaký špatnosti, pro nějaký zlo a právě možná díky tomu, když to potom skončí, tak se máme vlastně jako hrozně rádi, protože jsme si prošli něčím takovým a jako vykřesal se z toho takový jako čistý oheň. Kdo byl tvůj asi nejtvrdší soupeř? Forsberg? Myslím si, že jo. To je pro mě takový číslo jedna, s jakým ze všech bojovníků je to ten podle mě nejlepší, s kým jsem kdy zápasil. Byl to pro mě jeden z nejdůležitějších zápasů a hodně to pro mě znamenalo a znamená. Zápas, na který nejradši vzpomínáš? To bude asi tenhle. Jo, zároveň ten? No, ten provázelo takových věcí a byl pro mě vnitřně tak strašně důležitý, že jsem na něj nejpyšnější. Ty jsi ho vlastně znal, protože on měl předtím zápas na Gibu Fight Night s Danečkem, ne? S Jirkou Žákem. S Jirkou Žákem. A tam vyhrál. Tam vyhrál. Porazil Jirku. Porazil Jirku tvůj, Žáka. Tvůj velký vzor a můj největší vzor a úžasný bojovník, úžasný člověk a opravdu jeden z nejlepších lidí a... Jo, Jirka je opravdu jako vzor toho, jak by bojovník měl vypadat navenek i uvnitř, protože on je mistr světa, že jo? Jo, on těch titulů má tolik, že když se fotí s pásama, tak musí přijít dvě asistentky a každá je opásaná, aby se to vůbec na fotku vešlo. Zkus vysvětlit jenom, jak to v Muay Thai je, co je tam... jaký jsou tam organizace, co je ta nejrespektovanější, co je snem každého bojovníka vybojovat? Tak těch organizací v thajském boxu je hodně, v podstatě každý si může založit svoji organizaci, svoji asociaci, ale je jedna originální, jedna původní, ta se jmenuje WMC, to je původní thajská organizace thajského boxu, pod kterou je její dceřiná firma, nebo firma asociace IFMA. A to jsou dvě nejdůležitější a v podstatě jako dvě jediné organizace světové. Ty seš? A já jsem mistr Evropy WMC. Krásný. Nádherný. Proč jsi mistr světa? Protože vlastně k tomu boji nikdy nedošlo. Nikdo tě nevyzval jako mistr? Nikdo mě nevyzval a já jsem neměl příležitost vyzvat někoho, třeba kdo by ten titul vlastnil, nebo nevytvořili se podmínky pro to, aby ten zápas mohl vzniknout, ale díky tobě, díky vám vlastně jsem mohl bojovat o ten evropský titul a tu příležitost jsem dostal o ten titul bojovat o několik let zpátky. Když už jsem se vlastně rozhodl pro MMA a už jsem naskočil do té mašiny MMA, tak v tu chvíli paradoxně se objevilo nejvíc nabídek na Muay Thai za poslední dobu. A jako na jednu stranu mi to trhalo srdce, ale na druhou stranu jsem si říkal, že to je přesně takový to jako lákátko, zkouška toho. Bral jsem to jako zkoušku a právě jeden z těch několika zápasů, co se v té době objevil, byla nabídka o ten titul WMC, ale já jsem se tím prostě nenechal zvyklat a pokračoval jsem v tom MMA. Bral jsem to tak jako, těžko se to vysvětluje, možná to zní divně nebo zmateně, ale
říkal jsem si, že když už jsem se rozhodl pro to MMA, tak teď nesmím zase udělat ten krok zpátky a jít do toho thai boxu, aby to nebyla ani ryba, ani rak. Prostě jsem se rozhodl jít touhle cestou, tak jsem nechtěl na chvíli vykročit ven. Hele, já tomu rozumím, ono tady to úplně není běžný, ale jsou kouty světa, kde se ty kariéry měnějí. A prostě, když se jednou rozhodneš dělat něco jiného a chceš to dělat stejně pořádně, tak asi by si neměl, i když je to vlastně pohodlnější, možná někdy se vrátit k tomu, co už umíš a kde už na nějaký úrovni seš. Rozumím tomu, držím ti palce. Za to, že zrovna my můžeme za tvůj titul evropský, ti teda děkuju, ale ta naše role je v tom jako minimální, ty jsi ho vybojoval. Nicméně, nenechám tě na to ani reagovat, nicméně... Jedna otázka, a to je, já jsem ukazoval předtím nějaký fotky, kde jsi teda vysekanej těmi jako špičkově. Kolik je tvoje zápasová váha? Moje zápasová váha v Muay Thai byla do 86,2 kg a teď v MMA jsem třikrát startoval ve váze do 93 kg a pak jsem tu váhu začal stahovat s tím, že se budeme zase vracet k těm 86 pomalu a tam by se to pak ustálilo na 84 ta zápasová. Jo, ty jsi za tu dobu, co tě znám, asi tak zdvojnásobil svalovou hmotu. Kolik máš teďko? Plus, já vím, že se nevážíš, to je jasný, ale vy holky se nevážíte, ale kolik máš teďko? Jako fakt, já jsem se naposledy vážil asi tak, ta nouzovej stav začal 12. března, což byl pátek, a já jsem se podle mě vážil pátek předtím. To znamená, že já jsem se vážil naposledy 5. března, takže vůbec nevím, jaká ta váha je, ale myslím si, že je to okolo, stovky. Okolo stovky, takže 15 kg do zápasové váhy. Jo. A takhle se ti to stalo mnohokrát, ze stovky do zápasové váhy, že je to tak? Mm-hmm. Sen mnoha děvčat, jak to děláš? Ono to je jako hrozně fajn, akorát je to jako jojo efekt, ono je to schození a pak zase nabrání zpátky a z těch 15 kilo, nebo takhle, já jsem nedělal 15, já jsem dělal třeba 12, jo, nebo 10 a z těch 10 kilo je takových třeba 6 kilo nebo 5 kilo na vodě a ten jenom zbytek je v tuku, takže já vždycky před zápasem upravím jídelníček, tuk letí dolů a ten zbytek se pak udělá na vodě. OK. Takže to dělání té váhy na vodě, to není dieta jako taková. Já jsem tě párkrát ves na vážení. Musím říct, že jednou, zrovna do toho Kladna, to bylo, vesím tě do Kladna, vesím tě do Tábora, různě, ale do toho Kladna to bylo fakt vtipný, protože jak chybí ten cukr, tak je člověk malinko podrážděný. Já si pamatuju, jak nás někdo zatroubil a než jsem stihnul zastavit, tak jsem byl venku z auta. A málem byl zápas už předem. A tak tě přitom vůbec neznám. No a tam bylo ale několik věcí. On za prvý nám nedal přednost, to je jedna věc. Druhá věc je, že na tebe začal gestikulovat a řvát. A třetí věc je, že už sahal po pásu, že ho rozepne. A já jsem to bral prostě tak, že nechci, aby ti nějaký zmrt ubližoval. Prostě to se tobě jako dělat nebude. Takže já jsem si to v podstatě jako pořádně dohromady nevšim, až mě to, že ty seš najednou odpoutaný a chceš někam běžet, tak mě to jako přivedlo do té situace. Dobrý to bylo. K tomu možná to je taky jako zajímavý téma, k tomu se možná taky dostaneme. Máme tu nějaký další vzkazy. Barča zase píše, jestli jsi teda nerozpomněl, asi pravděpodobně, nevím totiž, co ten vzkaz znamená, je tady napsáno maj zavřen. Máš to správně, Lenko, prosím tě? Maui, jo, ano, Maui. Ano, super, to je důležitá zpráva, jseš nejlepší miláčku, protože máme doma novýho zvířecího mazlíčka. Jo, těm se dostaneme. Mazlíčky jsou samostatný téma. Dan Landa, nazdar hoši. Ahoj, Dane. Ztracený hoši. Helena Bernátová, zdravím z Hloubětína, posílám ostrý zrak. Děkujeme. Každý den hel čas oční optiky, kdyby jsi potřeboval jednou někdy časem brejle, tak rozhodně u ní. Dobře, díky.
Lubošek Borgino. Buongiorno. Buongiorno, vidíš, to je ta výslovnost. Fuky nejvíc Borec v galaxii. Hrozný bomby. Díky, hrozný papriky, dělají hrozný bomby. Jana Kristenová, nazdar kluci, dnes jen poslouchám, musím budovat kapitalismus, takže se výjimečně na nic nebudu ptát. A hned potom Jana Kristenová asi přestala budovat kapitalismus. A ty Jarda, jako moderátor se lepší každý den. Ještě by si měl vzít srdci rady, jak včera od Dana, tak dnes od Lukáše. Tvůj Facebook je tvůj obývák. Opravdu by si tam všechny ty lidi, co se do tebe lezdy anonymně naváží, k sobě do obýváku pustil. OK, zamyslím se hluboce nad tím a vemu si z mých vzorů další vzor. Luky, já k tomu schazování, já jsem totiž našel tvoje video z mládí. Protože ne vždycky jsi byl takhle pěkný, vysekaný chlapec. Proto jsem se tě ptal, co tě k tomu vlastně vedlo. Počkej, já to radši restartnu, protože to byla hrozná škoda, kdyby tohle jako nenaběhlo. Hele, ty se normálně bojím. A ono zároveň, kromě toho, že teda je vidět, z čeho ty jsi začal a kam jsi dostal, co se postavy týká, už to běží. Stop. Ty už jsi to tam dal? Ne? Tak nás to přivede na tvoji další část osobnosti a to je tvoje umělecké schopnosti a ambice. Jo? Takže Míšo, dej to tam, prosím tě. Já to zkusím takhle zvětšit ještě a pustit. Tak, to by asi stačilo, jo. Hele, promiň, je to tak, že zároveň je to i poučení pro děti, co jednou na internet dáš, navždy tam zůstane. Navíc já to našel na tvém profilu. Takže, prosím tě, cesta dlouhá. Ano. Ale že zrovna tanec v tangách? Je takový pořekadlo, který mi kdysi hrozně pomohlo zlepšit sám sebe a to pořekadlo říká, že krása je v očích toho, kdo se dívá. Takže to je takový důležitý fakt a každý zboží má svýho kupce, prostě to tak je a to, že se to nelíbí jednomu, neznamená, že se to nebude líbit i druhýmu a já si myslím, že tam je důležitá ta cesta, kdy jsem se vlastně protancoval až k tomu, že sedím tady teď s váma. Hele, ta cesta byla dlouhá, trnitá a postupná. Michale, lupni to tam zase. A, tak zpátky nás dej. Jsme tam, já to restartuju, protože se to seklo a to by byla věčná škoda. Ahoj, já před vás... Tak, dej to tam. A ještě jednou. Ahoj, já předvádím Dylana. Ahoj, já předvádím Dylanu. Ahoj, já předvádím Dylana. Ahoj, já předvádím Dylanu. Dobrý pokrok. Figura. Oblek. Ten oblek dělá hodně. Co to bylo? No, to byl vlastně jeden z těch kroků v mý kariéře. Prostě oblek, hezký lidi okolo, zpívání a tak. To prostě... Tak cítím, že to má být. Dobře, ještě jedno dám. Počkej, já zase restartnu. Nejdřív. Tak. Ahoj. Požádám se, kdybych to možná naučil.
Až ses dostal na prkna, co znamenají svět? Je to tak, je to tak. Věnoval jsem tomu tolik dřiny a tolik úsilí, že vlastně jsem měl svůj koncert v hudebním divadle Karlín, kde jsem vlastně umožnil i mému super kamarádovi a mentorovi Václavovi Nojdovi Bartovi se trošku jako zaspívat na mém koncertě pár svých písní. Hele, super. Ty jsi na tom jako dlouho pracoval, jo? Tvoje vystoupení na závěr zápasů, písničky, básničky, tanečky, jsou proslulí. Takže vlastně jsi si o to řekl svým způsobem. Prostě najednou ta tvoje sláva z těch hal, kde se odehrávaly gala večery, se přenesla ven a lidi si tě vyžádali. Je to takhle nějak? Je to přesně tak, jak říkáš. Dobře, prosím tě, když tě tady mám, aspoň malej kousek z tvojí tvorby, nějakou malou básničku, písničku, něco, dej jí. Lidi si to žádají, máme to tady v dotazech. Toužej potom. Luky, nenech se dlouho přemlouvat. Vy víte, že já se nenechám dlouho přemlouvat těmhle věcem, takže něco tady pro vás moje diváky a hlavně pro tebe, Barborko. Na dlani jednu z tvých řas do tmy se kouká. Hraju si písničky tvý, co jsem ti psal. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi nos připomíná. Půjdu se mejt a pozhasíná, co bude dál. Krásný, Luky, ty mě... Jenom otřu slzy. Musím říct, že jako většinou profesionální sportovci řešejí, co bude potom. U tebe je to úplně jasný. Prostě vyprodaný haly, já v první řadě a tleskám. Těším se moc. První řada bude zároveň i poslední řada. Tak. Počkej. Tak, já jsem si smazal jedno video. Já jsem měl úvodní video o tom, jak si vlastně přestoupil do MMA a byl to ten předposlední zápas, jak ho krásně ukončuješ. Přece jenom přestoupit, ono to vypadá stejně, ale přestoupit z Muay Thai do MMA je podobný, jako když, jak se jmenuje, Petr Čech, špičkový nejlepší fotbalový brankář, najednou stál v hokejový bráně. On jako odchytal nějaký zápasy v té třetí anglické lize, byla to pro něj jako zábava. Ale než by to došlapal do repre, tak to, takhle mně to trošku přijde, že to jsou jako, byť vypadají podobně, tak jsou to jako dva jiný světy. Je to tak jenom pro laika, nebo je to tak ve skutečnosti? Je to tak i ve skutečnosti. Je to vlastně... Muay Thai mi pomohlo k tomu, abych byl v něčem v MMA jako napřed. Ne napřed, to je... Abych v tom mým vývoji udělal jako kruček rychleji, jo? Ale zase mi to jako nepomohlo tak, že bych byl okamžitě dobrým MMA bojovníkem. Jo, už mi to dalo určitý nadhled, určitý jako schopnosti jsem měl dopředu, ale téměř všechno probíhá jinak. Je to na první pohled hrozně podobný a jiný a i ve skutečnosti je to jako reálně, fakticky je to podobný a jiný. To se těžko vysvětluje. Co byl ten hlavní důvod, co tě tam lákalo? Lákala tě ta komplexnost toho sportu, nebo ta jeho současná popularita a s ní možná spojená nějaká jako lepší vejplata, která za to může být, nebo něco úplně jiného? Co byl ten jako hlavní impuls se do toho pustit? Je to od každého něco. Protože ten risk, který si tím udělal, je obrovský. Jo? Jo, a zrovna nedávno jsem koukal na nějaký přenos gala večeru, kde to někdo komentoval a kde přesně komentoval zápas v MMA, zápas bývalého thaiboxera a říká, jo, tenhle kluk, ale on má výhodu v tom, že má zadní vrátka, vždycky se může vrátit k thaiboxu a tam zase může být jako dobrý. Jo, a už nevím, kdo to tenkrát byl, ale to není podstatný. Ale
tam těch věcí, proč já jsem vlastně přestoupil do tohohle sportu, je víc a odehrávalo se to zrovna v té době, kdy jsem měl tu trombózu. A je to jako hrozně, je to takový všechno, ve všem běh na dlouhou trať a jsem každopádně rád, že jsem to udělal. A já upřímně jsem taky rád, je to něco jako novýho, jsou to jako další výzvy, ale dobře, teď jako vykašleme se na to, co je reálný, nereálný, možný, nemožný. Co je tvůj cíl? Co bys jako, kde se vidíš ty za 5 let? Můj cíl, MMA. Jo, v MMA můj cíl jako není hmatatelný. Já vlastně jako mám cíl a nemám žádný. Já chci být jenom dobrý. To je můj takový první cíl a až budu mít ten pocit, že už jsem dobrý, tak teprve si můžu začít stanovovat další cíle. Okay. A teď nemám cíl být jednička v České republice, jednička týhle nebo týhle organizace. Nepotřebuju být tady jednička Octagon MMA. Já teď prostě chci být dobrý a pak se uvidí dál. Je to vlastně i o tom, že v Thai boxu jsem měl těch cílů hodně a bylo pro mě hrozně náročné to, že už jsem jako věděl, jak je ta cesta k ním dlouhá a trnitá a co všechno se musí udělat pro to, aby se něčeho dosáhlo. A tady v MMA jsem se úplně zbavil tý koule na noze, jo? Že vlastně já nemám žádný cíl a to je jedna z věcí, která mě na tom jako strašně baví, že si prostě užívám ten sport čistě takový, jaký je. To je skvělý, všechno to okolo. Pár lidí reaguje na to video, je to pochopitelný. Já si myslím, že velmi pravděpodobně ano. To budeš muset dát někdy teďko znova, jo. Já myslím, že tanec v tangách by měl být jedním z těch jako promo materiálů pro nějaký další vystoupení. Jo, tak jestli jako myslíš, že jo, tak jo, tak pustíme tak se do tréninku. S tím. Jo. Máš tu i nějaký nabídky, takže dobře, prosím tě, Viktor Brebera, kluci, moc zdravím. Včera jsem s Lukym mluvil, ale nepochlubil se, že ty kozy má snad ještě menší, asi než si měl. Viktor to je jako farmář a on je na kozy vysazený. On má velký kozy a jako krásný. Jo. Jsem rád, že to můžeš ocenit. Štěpán Žák, jste řízci. Díky. No, ty jsi taky, ale pěkný řízek. Ty jsi kus pěknýho řízka. Jana Božidara Kristinová zabil. Brunel píše, domluvím Lukymu koncert v Carnegie Hall, on teďko z pozice velvyslance má jako dlouhý prsty. Super, super. Chceš jít rovnou do Carnegie před Outučkem, nebo si nejdřív tesneš Outučko? Hele, jako zpěvák mýho formátu se nezdržuje přemýšlením nad tím, jako jestli se potřebuje někde rozespívat nebo ne, takže já bych rovnou Carnegie. Líbí se mi, jak v těch bojových sportech máš pokoru, ale v tom tvrdém showbiznisu na to prostě kašleš a jdeš si za svým. Jistě. Výborný. Tak, prosím tě, já zkusím, jo, já mám jedno téma a teď nebudu jako řešit videa. A to je, že tím životem bojovníka tě provází samozřejmě spousta lidí, kteří jsou většinou toho rádi a baví je to. Ale pak jsou tam lidi, kteří jsou jako extrémně důležití a to jsou trenéři. Ty nejseš zrovna přelétavá povaha, takže já registruju v tvém životě 2 stěžejní trenéry. A to Péťu Macháčka a Andrého Reindersa. André je teď současnej, posledních poslední rok a předtím pár let, asi tak 20, Petě Macháček. No, jestli 2019, no tak 10 let určitě, možná 11 let. To už je manželství, ten. No, to je vlastně delší než moje manželství. Jaký to je vztah s trenérem? Jaký to vlastně, co tam funguje? A co musí fungovat, aby to fungovalo? To byla super moderátorská věta. Ne, to bylo skvělý, protože já tě naprosto rozumím. A kdo tomu rozumí, tak ten tomu rozumí. Se takzvaně říká, to je další taková moderátorská poučka, to si zapamatuj, někam si to napiš. A v pohodě, není zač. A
vlastně musíte si rozumět po lidský stránce a i po té trenérské, protože 11 let to už je dlouho, takže tam, kdybychom si rozuměli jenom po jedný z nich, tak by to nefungovalo. Jo, a zároveň tím jakoby říkám i to, že se pak odehrálo něco, díky čemu jsem už přestoupil vlastně pod vedení Andrého. Jasně, to je, přináší život, chápu, taky občas je potřeba změna a změna je život. Jenom je fajn, když se po těch rozchodech jako spolu dál můžeme bavit, což předpokládám, že s Petrem asi můžete. Jo, tak, bavíme se. A tímto zdravíme Petra, já sleduju jeho streamy a jestli ty se nekoukáš, tak se taky přestanu koukat. Já se teda jenom koukám, necvičím u toho, nevadí. Dobře, mě vždycky jako zajímalo, jak je možný, že v té hale, protože třeba tvoje zápasy na Prague Harley Days, jsou pověstný atmosférou, která tam je. Vždycky to bourá ten Křižíkův pavilon. A ty přesto v tom strašném rambajzu toho Petra slyšíš. A on nějak jako extrémně neřve, jako řve, ale jako nepřikřičí samozřejmě celou halu. Jak je to možné? Petr má výrazný pronikavý hlas a je tak specifický, že ho tam prostě slyším. Téměř a Andreho vždycky. Taky slyšíš? Andreho taky slyším. Andreho taky slyším, protože jsem na to prostě už zvyklej a neslyšel jsem, už se mi to několikrát stalo, že byl takovej hluk, že jsem prostě neslyšel. Protože jsem neslyšel nic, jenom jsem se na ně třeba takhle podíval rychlým bočním pohledem, viděl jsem, že na mě něco volá, gestikuluje už jako z toho důvodu, že už mi to řekl několikrát, ale já ho prostě neslyšel. Taková byla atmosféra, že jsem slyšel jenom ten hukot a to je nádherný, to je taky krásný. Tak jo, tak oba kluky zdravíme. A já rychle, protože jak to je, co teďko děláš? Teďko, když teda trénuješ čtyřfázově, ale kromě toho stavíš domeček. Ano, přesně tak. Stavíš domeček. A pospícháš dneska do stavebnin. Pospíchám dneska do stavebnin. A už teďko jsme v prdeli, protože už je 15.07. Já jsem nakonec zjistil, že mám trochu času navíc. Tak... Mezitím se mi to ještě zase jako zkrátilo o něco. To znamená, že kdybychom tady byli třeba ještě jako 15 minut. Jo, to stihnu, ono už se stejně nikdo nedívá. Jo, takže... tak super. Tak už konečně můžeme mluvit pravdu, ty vole. Protože já tady ještě mám jednu věc. Protože ty máš krásnou ženu Barborku, počkej, tady někde najdu. Možná, jo, tady pustí, prosím tě, Michale, a my do toho můžeme mluvit. Ale protože ti to asi nestačilo, tak si začal smečku rozšiřovat, takže kromě toho máš dvě krásné děti. Ano, děkuji. Jedno jsme viděli, dceru. Ano, Rozárku. Na nástupu. A teď máš ještě Mrňouse, malýho bojovníka. Ano. A ten se jmenuje? Ten zvolil hrdý válečnický jméno krásných inteligentních mužů, takže Lukáš. Lukáš, a. Říkali jsme si, jestli Jarda nebo Lukáš, ale nakonec, protože já umím psát jenom Lukáš, neumím nic jiného, tak jsme zvolili Lukáš. Krásný. Ale to ti pořád nestačilo. Takže jsi se rozhodl, že ve smečce je potřeba mít, máme tam počítač puštěný, je potřeba mít i nějaký jako zvířátka. Hele, zvířátko se nehejbe, ale je vidět. Jo, je vidět. No a takhle ono vlastně funguje, ono se jako většinu dne nehejbe. Ono většinu dne takhle leží schoulený, tohleto zvířátko leží schoulený do klubíčka a Nedělá nic. Kolik jich máš? Háďat. Háďat dvě. Dva hady. Jmenujou se nějak? Ano. Tady tenhle had, to je náš první had. Je to Krajta Královská a jmenuje se Nagini. A druhý? Je to teda velmi neobvyklý jméno, protože každý druhý had v České republice je Nagini. A pro ty, kdo nevědí, tak Nagini je Voldemortův hadí parťák. Ale jako vážně, já jsem byl na veterině a tam jsme se o tom bavili
s paní na recepci a ta říkala, jako, že opravdu každý druhý had, který ho tam mají, tak je na Guiney. A druhý had je krajta tmavá a to je sameček a ten se jmenuje Blondiák. Blondiák. Dobře. U hadů to nezůstalo. Zvířecí smečka obsahuje i pejsky? Ano. Já nevím, ze kdy je ta fotka a jestli jsou to všechno tvoje. Tady... Ano, to je naše aktuální psí smečka. A tak říkej, co máš za pejsky? Tak my jsme, když jsme se dali s Barčou dohromady, tak tam měla svoji bulteriérku, takže to byl náš první takhle jako společný pes. Spolu jsme si pořídili další bulteriérku, o obě dvě jsme bohužel teda už přišli v průběhu času, ale postupem času je tam vidět na obrázku taková malá veverečka a to je Jack Russell Mini. To hnědobílý je Pitbull Berry a to napravo je Bandok Atia. Takže to jsou tři naši psí miláčci. Tak a poslední přírůstek do rodiny, ano, je Maui. Maui je zavřený. Maui je zavřený. Maui je zavřený. Ho vypustili ven a zase ho zavřeli. Mluví? Mluví. Neučíš ho z prsťan? Ne, od toho má paničku. Když nás tam můžeš dát. Tím se zkazej. My jsme tady totiž taky měli jednoho. Naučili jsme ho hrozný věci. Mm-hmm. Pak někdo přišel, on mu je všechny řek. Nějaký odborník a říká, Ježíš Maria, co jste to udělal? Tak si nezvi odborníky. Dobře. Máš ještě nějaký další zvířata? Ano. Tak povídej. Takže, největší naše zvíře je kůň. Ano. Takže máme koně. A to vždycky, když to takhle přemýšlím nad tím, co máme, tak to beru po místnostech, abych to nevynechal. Takže kůň, tři psy, dva hadi, dvě morčata, žába, chameleon, papoušek, dva skrýpkani a ještěrka Teju. To Barča tě musí milovat. Jo. No, my prostě, to je takový náš společný koníček, jo. Jako to není tak, že já bych jí do toho nutil, nebo no. ona mě, ale my prostě se, my k tomu takhle nějak jako oba dva směřujeme, takže se zakládáme takový vlastní biopark. Jo, chci říct, jednou bude Luky Fuky Zoo, jenomže on bude furt někde v Carnegie Hall a Barča bude krmit zvířata. No, takhle to máme naplánované. A víš, že to může poslouchat, jo? No, takhle to máme naplánovaný, což znamená, že to takhle naplánovala Barča. Dobře, tak od lehkého zase k vážnému tématu. Takovouhle smečku uživit není žádná prdel. Jak se jako, já vím, že v tom lítají strašný miliony dolarů v těch sportech. To všichni víme. To posloucháme, ne? Kolik dostal Conor za tenhle zápas, za ten zápas. Jak to je v realitě mistra Evropy? Takže člověka už v nějaký jako sice širší, ale špičce úplně nějakého daného sportu. Taky tam lítají miliony dolarů? Rozhodně ne. Co tě živí? Živí mě to, že se věnuju trénování lidí, že si přivydělám tím, že čas od času mám nějaký zápas, že mě podporujou lidi a společnosti a jako například to nejlepší z nejlepší. A tak nějak jako do toho se snažím ještě udělat všechno pro to, abych přitáhl prostě nějaký jako peníze navíc, takže jako voháním se, abychom se měli dobře. Ale není to tak, že bych mohl jenom trénovat a byl živ ze zápasů. OK, jsme svobodné území, Šalamouka. Profesionální sportovci, ne všichni, jak to tak vypadá, a ono to je jako ve všech sportech skoro, jo? Jako i normální hokejista si nějak jako nevyskakuje. Mně to třeba nepřijde úplně správně, protože fakticky máš dvě práce.
protože já jsem zažil tvoje tréninky, vidím, co tomu dáváš, speciálně před zápasama. Ta zápasová odměna nepokraje samozřejmě tu dobu přípravy a náklady, které na ní jsou, ani na samotnou, natož aby to bylo jako na nějaké uživení. Takže skoro všichni musíte něco dělat. Ty šťastnější mají k tomu ještě nějakého sponzora, ale nevím o nikom, kdo by mohl žít jenom ze sponzorů, nebo je jich strašně málo. Jich strašně kluků. Málo. Pár jich asi je, ale je jich strašně málo. Takže musím říct, že v tom vás obdivuju, protože jasně, je super trénovat se mnou, tyme, s Jankem a se spoustou kluků, ale taky tě jako musíme srát, tomu úplně jako rozumím, ale je to práce. To ne. Já vím, že ne, no, ale někdy musíme, to není jako možný, tyme, taky si tam jako taháme tyme, svoje nálady a svoje starosti a tak, i když ty to na sebe nenecháš moc přenášet a většinu nás jich zbavíš rychle, ať po dobrým nebo po zlým, ale musím říct, že já, jako jsem to poznal, tak ten profesionální sport váš minimálně je jako těžká řehole. Přijde mi to škoda. Na druhou stranu si říkám, když MMA teda je na takovémhle vzestupu, takže by tam mohly peníze přijít. Máš pocit, že se to jako zlepšuje? Teď se to výrazně vylepší, ale že se to před tím průserem jako zlepšovalo? Že tam jako peníze začaly nějaký jako týct? Nebo jenom to tak vypadá zvenku? Hele, to je složitá otázka a nemusíš na ní odpovídat. Než bych to popsal tak, abych to popsal jako všechno, neřekl jenom část, ale řekl to všechno, aby to dalo smysl, to bychom tady byli dlouho, takže ano. Že to se omlouvám, to bude lepší nezodpovědět. Jo, rozumím, já jsem si do toho musel trošku rejtnout. Viktor Brebera a kosu mezi miláčky nepočítáš? A zapomněl jsem na kosičku, ano. Co je kosa? To je kosatka, předpokládám. Ano, to je kosatka, zavřená většinu dne v trezoru. No vidíš, Tyme, bojíš ty se něčeho? Bojím. Já se bojím obecně jako spousty věcí. A nejvíce bojím o zdraví svých bližních. To je takový jako strach. Největší ze všech. Dostal ses někdy do konfliktu? Ano. A mnohokrát. Fakt? Mm. Čím to je? Nejseš jako konfliktní typ. Ne. Respektive spoustu jiných konfliktních typů by mělo odradit jenom, když se na to kouknout. Neodrazuje, jo? Ne, hele, jako většinou konflikty... Ty to... určitě nevyvoláváš, na to si vsadím. Hele, ne, jako musím říct, že drtivou většinu konfliktů jsem nevyvolal. Ale ty konflikty vyvolávají lidi, kterým je většinou úplně jako jedno, kdo proti ním stojí. OK. Jo, ať už jsou zmatený přirozeně v hlavě, anebo jsou zmatený nějakýma látkama, které do sebe dostali. Tak většinou, co jsem tak jako viděl, tak těm lidem je úplně jedno, co a kdo je před nima a ten konflikt prostě vyvolají. Asi netrvají dlouho ty konflikty, předpokládám. Ne. Dobře. Tak, je jedna dobrá zpráva, hele. Tak ještě jednou Jana Božidara Kristinová, budující kapitalismus a dnes jen poslouchající. Hele, kdyby Lukáš, slyšela, že stavíš barák. Hele, kdyby Lukáš potřeboval něco do koupelen, tak jsem tady. Jeden dobrý skutek denně. No tak úžasný. Jo, takže já vás propojím a... Tak tomu moc děkujeme. A vy se domluvte. Potřebuje, co, v jaký seš fázi, hrubá stavba? Ano, teď se chystáme... Na omítky, to znamená, že už se tak jako na omítky a zateplovat, to znamená, že už jsme docela daleko. Jste daleko. Tak počkej, spíš jsme docela daleko a přitom ještě je to dlouhá cesta. Tak, Lukáši, já vím, že musíš do stavebnin. Bylo to super, bylo to příjemný. Skvělý. Máš ještě něco jako na srdci, co svým současným nebo budoucím fanouškům chceš vzkázat? Třeba noste roušky. Mám vás hrozně rád, jste skvělý, fakt. Díky. Díky za všechno. Tak, přesně po Lukášovsku, krásný. Díky moc. Zítra je středa, tudíž holčičí den. A holky si pozvali... Koho jste si pozvali? Myšíka. Ne, s... Vopičku. Italský motor. Adama s Fabermoto.
Adama z Fabermoto, který je jejich partnerem na Ladies Ride, bude to zase o motorkách, ale tentokrát o italských. Takže to bude super povídání. A takže já se s váma loučím. Lukáši, díky, bylo to bezva. Já moc děkuju, bylo to skvělý. A uvidíte se s holkama zítra ve dvě. A já si nakonec zase přihřeju naší polívčičku s pátečním poledním protestem proti zneužívání koronaviru, protože roušky jsou v pořádku, ale když nám s nima chce někdo zavřít hubu, tak ne. Najděte si událost na Facebooku občanský protest proti zneužívání koronaviru. A neho pandemie, proti zneužívání pandemie. A Petr Makovička nám k tomu udělal takovýhle krásný video, kterým já se s váma loučím. Mějte se krásně a čau. Rouška není náhubek. Rouška má chránit naše zdraví, naše životy, ale nenechme se jí předusit. Nedáme se pod rouškou pandemie obrat o naše práva. Rouška nesmí bránit našemu hlasu zaznít. Nech svůj hlas zaznít 1. května ve 12 hodin.